Mytí e-bikeu není o nic náročnější než mytí klasického kola. Jen potřeba si dát pozor na pár věcí. Spousta lidí se bojí na e-bike s vodou. Teď si pojďme ukázat, že je to jen mýtus a voda e-bikeu neublíží. Co se týče vapky, s tou bych byl opatrný. Není se jí potřeba bát, ale používat ji pouze na místa, kde nemůže ublížit. Jako je rám, kola a vyhnout se všem ložiskům a elektronice. Při mytí kola byste neměli používat to, co vám přijde pod ruku, ale nějakou kosmetiku, která je určená právě na bike. Navíc existují i biočističe, které budou šetrné pro váš trávník. Předpokládám totiž, že neumýváte kolo někde na myčce, ale většinou třeba u domu na trávníku nebo někde na zahradě. Přípravky určené na celkovou údržbu kola se nemusíme bát nastříkat kamkoliv. Rám, rávky, pohon, pneu, ničemu to neublíží. Samozřejmě platí pravidlo vyhnout se veškeré elektronice na bajku. Takový čistič pomůže rozpustit jakékoliv nečistoty, které už pak stačí opláchnout pouze vodou. Tímto způsobem zbavíme kolo téměř všech nečistot a už nám zbývají doladit jen detaily. Pak tady máme jednotlivé komponenty. Například brzdy. Na ty je nejlepší používat přímo určený čistič brzd. Ten má odmašťující účinky a dokáže zbavit brzdný kotouč i destičky brzdného prachu a mastnoty a zlepší brzdný účinek. Na pohon najdeme taky přímo určené čističe. Ty mají za úkol zbavit pohon starého maziva, na kterém je nabalen prach, bahno a kdo ví co ještě. Nakonec je kolo potřeba nechat oschnout anebo setřít hadrem. Umytí kola je jen polovina úspěchu. Teď musíme kolo správně namazat. Na kole jsou dva základní komponenty, které mažeme. Řetěz a vidlice. Pokud má někdo na kole tlumič, tak i ten. Na vidlici a tlumič používáme silikonový olej. Ten slouží k prodloužení životnosti gufer. Což jsou tady ty gumové kroužky, které mají zabránit vniknutí nečistot do noh vidlice. Silikonový olej nastříkáme ke guferu, propružíme a nečistoty setřeme. Je důležité, aby celá ta noha nebyla od oleje, protože pak by se na ní lepil prach a další nečistoty. A to samé platí případně u tlumiče. Další věc, co mažeme, je pohon. Podle toho, v jakých podmínkách jezdíte, zvolíte buď hřičí nebo hustší olej. Případně univerzál, pokud tohle nechcete řešit. Další alternativou je i vosk. Na pohonu mažeme pouze řetěz, a to pouze osy článku, jak vidíte teď na videu. A bok řetězu není potřeba mazat, protože neplní žádnou funkci a pouze by se na něho lepil prach. Po namazání přebytečný olej setřeme hadrem. Tak vidíte, doteď to bylo, jako by jsme umývali klasické kolo. U e-bikeu oproti klasickému kolu si dáváme pozor na baterii, motor, nabíjecí konektor, eventuálně na displej. Na tyto komponenty nechodíme s přímým tlakem vody, mohlo by jim ublížit, protože se třeme jenom vlhkým hadrem. E-bike, tak jako klasické kolo, je uspůsoben na odolání odstřikující vodě, například při jízdě v dešti, tak se nemusíte bát, že vám při mytí někam kapne voda. Jen je potřeba dbát na to, abyste nešli tlakem vody na ty citlivé místa, o kterých jsme mluvili. A to je celá věda. Tak čau.